Zdravím vás u hry, kterou rozehrají. Je to Penumbra Overture a teďka vůbec nevím, kolikátej je to div. Vím, že 100% že jsem hrál. Tyhle, teď jestli to byl první. Já vůbec nevím, který jsem už hrál. Vím, že jsem začínal. Počkat, začínalo se tam v takový sněžný. Šlo se tam pak dolů. Tak doufám, že to není ono. A možná, že jo. Já bych si přiznal pravdu, tak si to vůbec nepamatuju, ale vím, že jsem. Druhý díl jsem hrál a vůbec si ho nepamatuju, to ani nevím, jak začíná. Vůbec nic. A vím, že jsem ještě hrál. Nebo právě, že jsem nehrál tu trojku. Ale mám to úplně stejné ovládání jako Amnézie, protože je to od stejných tvůrců. Takže kdo by. Oh. Dobré. Tohle vezmem. Teď to je zamčené. Notebook mám. Klíč. Svítí ona. Dobrý. A baterky. Tak máme nějakou plechovku. A truhla. Tady myslím, že i stejná v Amnézii tahle ta truhla, vis. Takže. Test, to list, a ne. Zase lahev. Kterou rozbijem. Vezmu si poštář. Zase tady vylíst. Tady tak malou prostoru, kurva. Ale, hej. Baterie. Flashlight, F. Tam už nic není, tak můžeme jít. Jsme asi na nějaké lodí. A prý v nějaké už jsou zombíci a můžeme útočit krumpáčem. Já. Ne, tak to je počkat, tohle je jednička. What the f. Takže počkat, tohle je asi první díl, že ano? Teďka tady budou šutry, jo. Ty si vezmu jeden. Tady půjdem dolů tam. Tak to je jednička, ale nevadí. Zavzpomínáme, sice už si taky moc nepamatuju, ale jako furt si pamatuju, co tam je, tak kam si. Jo. Tak, open. Jdeme dolů. Vím, že tady hnedka za začátku je ten vlk. To si pamatuju hodně dobře. Jdeme dolů. Předtím, když jsem to hrál poprvé, tak. Vidíte, v Amnézii je to vždycky modré světlo, tady to bude oranžové. Tyčku seberem. Tady. Toto. Vidíte, počkat. Vidíte tohle chlápka? Tam na té bednici. Jak se to otáčí, počkat. Teďka jsem zvyklý na Amnézii. Dá se to vůbec otáčet. Co je to? Počkat, jak on se to otáčí? Všude močí. Sůj to odvalíme. Tady něco je? Ne. Jo, nic, vrátíme se k tomu. Víte toho chlápka tam? Tam žere ten čaj, pije ten čaj teda. Tak. Je to v písničce od mé docela oblíbené skupiny. Jmenuje se Pendulum. A jmenuje se to Blue Sugar. Ta písnička. A tam tenhle chlápek je. Takže psal jsem tam i koment, že to je v hororové hře Penumbra. Zamčeno? Jo, oni tam jsou sudí. Jsou vidět. Too far away. Teďka nevím. Jo, otlačit ho. Víte, to je. Nevím, já to tak. Vidět? WTF? To si nepamatuju. What? A to tam jako musím mít. Hej, je to vůbec ten první díl. Takže. Je to vážně první díl? To ne.
Podle mě jo, že takhle se začínal první, nebo ne, ty vole, já vůbec nevím teďka. Ale budu to házet. Počkej. Oh, shit. Loadingy tady jsou mezi mapama docela jako takový, jsou tam whatever. Taková větší dva hláška. Ale, to je jedno. Tady mi přijdu, jo, tady bude ten vlk, tady bude vlk, to si pamatuju, nebo ten pes, ten čokl, nevím. Tak když půjdu doleva? Ne. Jo. Tyko, vůbec nevím. Tu, já vážně tyko vůbec. Jo, tudy. Tady se fakt schovám za tu bednu, tady si ty pamatuju. Přijde tam nebo tam tuď. Tady bude takový ten shooter vzpomínek, nebo takový, že se do něj jako vcud, no, tyhle nevím, prostě tady to, no, tady to. Tak to si ještě pamatuju. Nechci to vidět. Backstream. Šupíček, máme klíč. Zase něco ke čtení, ale neračtu. Když tomu moc nerozumím. Zde anglicky umím, ale když já to přelouskám. Přece nejsem dobrý angličtinář. Myslím, že nic nebylo. No, taky že není. Jakmile tohle použiju a pak vyjdu ven, tak tam bude ten pes. Nebo vlk. Já tomu prostě říkám, jak kdy. Tak jo, máme maso. Asi. Beef. Beef. Vůbec nevím teďka. Need a key, need a key. Tak to máme. Shit. Tak jo, Big book, nezajímá mě knížky to. Já vůbec nečtu hru. Jako, občas jo, třeba takový jako quest logi a tak, ale jak jako shit. Tak tady už nic není a tady ještě šupíky. Jsem masečko. Skoro ne šupík. Tady nic není. Nic, tak jdem na to. Man, an old man, cluing something to you, use unseen. He is strange, and yet he is not no stranger. Never seen before. Still, I know this man before me is Howard. I call him father. Takže asi náš otec, nebo já vůbec nevím. What the hell? What that just happened? I don't know. Blah blah blah. Good idea. Srdce mě. Teď tam bude pejsek. Čuklík, čuklík, tam bude pejsánek. Oni rostomí hrozně, ale nesnáším, když tam musím rozřezat takové dveře. Jo, teď. Víte? No, tak to bude asi vlk. Víte? Vlček! A vypadni. Tak jo. Psychika. Co je psychika? Tohle jsou jen healy. Tady myslím, že není fyzika. Ta psychika. Ta fyzika. Psychika. Tady myslím, že není. Furt tu je, ale je to tudíž ta písnička. Tudy? Jo, tady myslím, že bude znova. Jo, tam ne. Tam je tam. To mě právě nejvíc štve v té penumře, že prostě to není jak v Amnézi, že prostě stačí se počkat a on ten a on se mizí. Prostě tady myslím, že to, že nemizej ty čoklové. Kde pak je tamhle? Kde? Vůbec nevím. Prostě tady ty části, prostě když nevím kde je. No prostě vím, že tu je. A nevím prostě kde, ale furt tu chodí, tu pen snáš. To bylo jako mám úplně
takový divný pocit, že prostě jako, i kdybych měl jít a nic se mi nestane, tak prostě půjdu kousek a prostě on do mě půjde. Nic, tak já jdu, nebudu se tady schovávat. Nějaký srap. Nejsem přeci srap, že ne? No jsem srap, bojím se. A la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 . Tak myslím, že sem přijde. Tady máme mapu. Ty dveře, to bych se tam protáhl. Generálné. Hammer. Máme kladivo jako zbraň? Myslím. Nevím, jestli to je jako zbraň. Oh. Až ty jo, nevím, jestli to je zbraň. I'm seeing some action in this time. Ano. Jako, ale stále tu je. Vím to, prostě já to vím, že tu je ten vlk. Jo, je. Slyšíte ho? Já tady ano. Tak je tam nalevo. Kde jsi? Jenom, že musím jít za ním. What? Je ve zdi? Tam se musíš... Tak kde jsem zmaten? Kde je? Furt slyším někdo, furt. Tady, prostě tam, jako kdyby byl. Joha, je... Už vím, jak se to mlátí, to... Se mlátí pohybem myší, to... jsem si vzpomněl. Take a flag. Ušt. Ušt. Ho, ho, ho. To je hrozně plavný, takhle zabijet s vaším krumpáčem. Jo, zkoušel jsem v amnézii, v editoru, když jsem s TV Exemplem tvořil mapu. Tak jsem zkoušel tam dát krumpáč, protože je tam krumpáč, prostě je tam... No, tam chci jít. Protože tam nemůžu. What the hell? Víc, prostě je tam krumpáč, je tam lucerna a krumpáč a je to míněno jako, že je v ruce. Takže jsem to tam zkoušel dát, ale když jsem to zkusil, tak mě ta mapa nefungovala. Takže já vůbec nevím, jako... Počkej, jak on se to dal pryč? Furt tady prostě slyším. Cípáka. A nejde. A teď se musím, tak proč jako to nejde? Tady třeba teď tím, že mám v ruce to kladivo. Prostě ho tu furt slyším, on tu hlavně i chodí. What the hell? Takže, Can you handy? Jo, je to. Já to věděl, že to je kvůli tomu kladivu. Nic, tak já asi zřejmě zahraju všechny díly a Penumbry. Jsou tři, kdo by nevěděl. A prázdný zapalovač. Jo, tady to, ty na ty taky části, že spojím na tom, ty jsou šutry. A to tak musím vyndat z toho. Nevím vůbec, jestli jo. Abych s tím mohl hejbat a pod tím něco je, jo. Ano, jsem chytrý. A ono to hlavně navíc super láká, takže... Takže... I střevo by na to přišlo. Jo. To je to? Hlasy. Slyšíte ty hlasy? Jo. I don't like spiders. Něco na způsob flashbacku. Myslím, že to bylo. Tak to je cesta na zpátek, dobré. Takže já půjdu za tím pavoukem.
A to je mrtvý pes. What the? Takže si jenom kladívko. Takže myslím, že ty pavouci budou útočit. Jo, tady to je plyn, který musím vypnout někde. Kolo musím najít. Nebo ventil. Teď cesta zpět tam nechci. A, žebřík. Uhni žebříku. WTF. WTF. Ani já přes něj nemůžu. Teďka tam hlavně chodím, nechci. Nechci sem. Takhle. A tam myslím, že je ventil někde. Tak jo, tam jsou, tam jsou, tam jsou. Ano. Zase něco ke čtení. Ne? Ne? Já zase musím dát. Sorry, sorry. Spadly mě frapsy. Jsem to znovu zapnul. A tohle myslím, že musím rozbít. No, tak mrt. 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 Plesk. No, tak musím to rozbít nebo ne? Tak ne. Počkat, já zase schovám. Old bags. Tyka, jo. To je G, to je ta světlice. A F, to je splaterka. A podle mě lepší je ta světlice, ta svítí víc. Tak. Wow. To je nic, takže projdeme dále. Rychle. Au. Je. Klídek. Klídek, to bude v pohodě. Proč se ukáte? Kurt? Něco kap. Au. Kdo jsme dále? Já už použijem konečně to kladivo. Ah. Jo. Tak jo. Ahahaha. Zase schováme. Baterie. Uje. Tady máme nějaký spray. A tady barvy. Vendos. Tady zřejmě vše. Ano. Takže jsme si... Tady ještě ten ventil. A uzavření těch... Těch plynů. Teď vše. Takže odsud myslím, že vidíte už. To nedělá problémy. Takže já budu moc odejít. Co se tady? Tak a teďka myslím, že tam je zombík. Myslím jenom, nevím. Vážně nevím. Jo, jsem vlastně musím dotáhnout ten žebřík, jak tam byl. Už se dostal ven. Myslím. Ty vole, už vůbec nevím, ale... A myslím, že to byl on. Žebříku, pojď. Jo, mám pravdu, ale... Nejdřív se ještě kouknu, co tam je, tam myslím nic není, no. A kde? Aj, teď se mi to seklo. Jo, dobré. Dobré, už je to dobré. Takže jdeme... Jdeme. Hlavně, já jsem nikdy, ale nikdy jsem nedošel daleko. Prostě, jsem se hrozně bál téhle hry. Takže já jsem nikdy nedošel moc daleko. Ani už nevím, kam to bylo. A vím, že to nebylo daleko. Takže sebereme věci. A zase tu máme ten hluzní šutr. Takže, nebo šutr. Hluzní toto. Tak jo. At same the time, like I had more control, but over what? Nad čím mám tu kontrolu? Nad čím, no? To ani já nevím. Že... Krev. Víte? Tady... Bylo právě... Ten masakr. Adrenalin, hudba stoupá. Nebo hudba stoupá. Hudba stoupá taky kravina. Klíček, tady. Tuška, to nepotřebuji. Víte, odsud byl vytažen.
že jsme ve smrtelném nebezpečí. Jak se tak zdá. Ježišmarja, teďka jsem si zaspomněl, jak si budu muset pamatovat ty kódy na dveře a tak. Wow. Pavouk? Ano. Ty kódy a okolo tam budou běhat ty vlci. Oh my god. Tam jsem se myslím dostal nejdál. Jo, R-ko, když zmáčknu, tak si můžu takhle pohybovat. A když zmáčknu R-ko, tak to je jako v amnézii. A vůbec nevím, co to je. Přijde pravdu. Ani to nechci vědět. Takže, co to ještě kouknám, nic už to myslím. Wow, teďka jsem skočil, což jsem asi neměl. Jenom, že se ta hra nedá ukládat, je to jako v amnézii. Že se to nedá ukládat, no, jako nahoru. Vidíte, tady ho to tam vtáhlo. Takže to budeme muset jaksi rozbít kladivem, myslím. A jú. A myslím, že už to kladivo, jak mám, tak jde použít do amnézie, že bych se to tam dal, takže já to zkusím jen to donatáčím. Do prdele s tebou. Do prdele, tak... What the... No, hovno. On se něco musel použít. Je to? Nope. Tak nope, no. No, tak proskoumej to. Ah. A ještě. Osborne auto v tunel. Tunnel. Takže vidíte, tahle tu tunel, takže... Patrik máme dost. Tohle máme off, to off. A máme. Takže. Vidíte, ta nesvítí stále. No. Tak. Zahodili jsme ji tam. Což nevím, proč jsem udělal, ale vidíte, to taky v amnezii nic takového nebylo. Bylo by dobré, kdyby se tam šla vyhodit jako ta, třeba pochodeň. Prostě brát do rukou ty pochodně, to by bylo krutý. Protože tam máme jenom jiný na světlo, co máme, tak je lucerna. To vážně není moc. Podle mě se to má zničit takhle. Abych řekl pravdu, tak už vůbec nevím. Uff. Nevím, tady prostě nevím vůbec. Vůbec, nevím. Nepamatuju si to. A jen si prostě, ah, vidíte. Boom. Mlač jinak. Ne, tak ne. Jo, tak ne. Jde on dozadu, tak. Dopředu, dozadu, dopředu. Dopředu, to jde zase takhle. Zadu. Ha. To je prostě krutý, mě to furt bavilo to domáčit. Fakt nemůžu do tušky. Ha. No nic, tak já to ukončím, protože ještě tam mám nahráno strašně hodně věcí a nemám už místo. Takže tady to ukončím. Rozsvítím si na to baterku. Počkat. Ale dneska jsem nechtěl. Zkoumám to. Largest I ever seen. God cried open. Ha, má otevřené tělo, nebo tělo. Prostě rozevřený. Já vůbec nevím už, co mám dělat, takže... Vím, co mě zkombinovat, nebo... Tak, Počkáte, ještě to neukončím. Zase mám takový menší nápad. Co je to? Might come in handy. Christ. Co to vůbec je toto? Počkat, jen si ještě dám toho jako jedna. Toho jako dva. Toho jako tři. Jo. Dva. Ej, mám dvě věci, já mám dvě věci. Ty vole,
počkat. Schovám obě dvě věci. Ale shit, táhni. No nic, tak prostě. Prostě tady to ukončím a mějte se dobře. V svém volném čase ho nepromrhejte jako já let's playma. A běžte radši na Facebook, to je větší zabíjení času. Čus!